Bertičku. Bertičku, jak jsi velikej? Taaak, hele velikej. Bertičku, jak jsi velikej? Taaak, hele velikej. Bertičku, jak jsi velikej? Taaak, hele velikej. Jak jsi velikej, Bertičku? Taaak, hele velikej. Ukaž to. Jak je velikej ten Bertičku? Taaak, hele velikej. Jak jsi velikej, Bertičku? Taaak, hele velikej. Bertičku, jak jsi velikej? Taaak, hele velikej. Jak je velikej Bertík? Taaak, hele velikej. Jak je ten Bertík velikej? Taaak, hele velikej. Jak je ten Bertík velikej? Taaak, hele velikej. Bertičku, jak jsi velikej? Taaak, hele velikej. Jak jsi velikej, ty Bertičku? Ty máš toho škytku, chudáku.